Ahoj, děti! Na straně 24 budeme pokračovat cvičením 2. Přečteme si zadání, prosím nejdřív sami, chvíli počkám. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Přečteme si zadání slovní úlohy. Do kroužku plavání chodí 20 chlapců a 9 dívek. Kolik dětí chodí do kroužku plavání celkem? Pravítko, potrhneme si otázku. Červeně. Kolik dětí chodí do kroužku plavání celkem? Tak. Takže přečteno, doplníme. Zápis, chlapci, informace je zde. Zapíši 20. Dívky, informace je zde 9. Ale máme to i graficky znázornit, takže chlapce 20. No, pomůžu si znázorněním desítek. Takže kolečko s desítkou. Deset, je jich 20, takže ještě jednu desítku. Tak 20 a dívek 9, tak to budou jenom kolečka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No a já mám zjistit, kolik je tam celkem. Takže dohromady sčítáme 20 plus 9. Hrozně těžký, že jo? 29. Tak, a jdeme na odpověď. Otázka: Kolik dětí chodí do kroužku plavání celkem? Do kroužku plavání chodí celkem 29 dětí. Tak to se mi sem nemůže vejít. Já to trošku zkrátím, aspoň o to slovo celkem. Tak, do kroužku plavání chodí 29 dětí, to by se tam vajít mohlo. Tak, a teďka tady ten řádek je částečně zabarvený světlince modrou, takže tohle nahrazuje tu druhou pomocnou linku, takže odtud začíná velká písmena. Tak, jak jsem to říkal, do kroužku plavání, takže velké D. A o, napojujeme ze spoda a jenom do poloviny. To je jak první pomocné lince. Do kroužku, že, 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 krouží, kroužku. K, krou, ž, A abych nezapomněl háček, kroužku, čeho plavání, dítění měkké i. Pla, vání, PLAVÁNÍ. musím číst po sobě. Tak, chodí. A tam je taky dětiní, chodí. Děmně ke I chodí. Dvacet devět dětí dětí, Dě. Háček, čárka, tečka. Tak. A jak to vyřešili oni? Dobře, dobře, znázornění stejný, tohle taky. A tečka do kroužku plavání chodí celkem 29 dětí. No. To bych musel psát ještě menším písmem. To celkem se mě tam už nevejde. Teďka už záleží na vás, co se vám tam vejde. Hlavně, abyste to hezky napsali a používejte tady tu modrou část k psaní. Jo? Tak, držím vám palce, ať se vám daří.